Antarktida. Nejchladnější, nejsušší a nejodlehlejší kontinent na Zemi. Díky své izolaci a extrémním teplotám je to jedno z nejvýjimečnějších míst na světě. Zvířata, která zde přežívají, jsou dokonale adaptována na zdejší zrádné podmínky. Život na zamrzlém kontinentě však není jednoduchý. Nikde na světě nemají zvířata silnější vůli žít a přežít než na Antarktidě. Najít si pevnou půdu pod nohama ve světě ledových ker a zrádného podnebí je jedním z největších úspěchů ve světě divoké přírody. Život zde totiž existuje na samotné hranici možností. Divoká Antarktida. Antarktida leží na jižním pólu Země. Je to oblast nepředstavitelných extrémů. V létě se zde nikdy nestmívá a mořská zvířata migrují do zdejšího ledového království přes celou zeměkouli. V zimě naopak slunce na dlouhé měsíce zapadá a teploty klesají až k neuvěřitelným minus 89 stupňům Celsia. Aby zvířata, která obývají zdejší zemi extrémů, pobyt na Antarktidě přežila, vyvinula si neobyčejné adaptace a tyto podmínky hravě zvládají. Srpen. Na Rosově šelfovém ledovci začíná jaro. Tučňáci očekávají po dlouhé zimě svůj první úsvit. Teplota klesla ke 32 stupňům Celsia pod nulou a vítr fouká rychlostí bezmála 100 km v hodině. Slunce nevyšlo nad obzor už téměř 3 měsíce. Tučňák císařský a jeho mládě se choulí k sobě, aby odolali chladu a větru. Samci jsou zodpovědní za ochranu vajec. Pečlivě se o ně starali, dokud se mláďata nevylíhla. Většina tučňáků se vzájemně chrání a tiskne se k sobě, aby předešla ztrátám tělesného tepla. Tito dospělci přežili měsíce extrémních podmínek, které by stály život nejedno zvíře, aby přivedli na svět nový život. A přesto nijak nestrádají. Ze srdce kontinentu se přirítila jarní bouře, která zhoršuje už tak nebezpečné podmínky. Kvůli chladným větrům je okolní teplota pocitově o desítky stupňů nižší. Jako zázrakem však tučňáci dokáží zdejší nelítostné podnebí využít ke svému prospěchu a odolat i těm nejkrutějším podmínkám. Nejhorší období antarktického roku však už pomalu končí. Zatímco se slunce poprvé od začátku zimy šplhá nad obzor, Antarktida se pomalu mění ze země zlověstného chladu a temnoty na jednu z nejhodnotnějších pustin na světě. První slunný den nepotrvá ani hodinu. Zvířata za polárním kruhem si však mohou konečně oddechnout a začít znovu žít. Tuleň Vedelův je jediný savec, který zde dokáže přežít celý rok.
Příchod jara je pro tuto samici důležitým okamžikem. Rodí jedno mládě, které bude chránit a krmit po dobu několika týdnů, dokud není připraveno plavat. Ze všech stran ji obklopuje zdánlivě nekonečný horizont pevného ledu. Jakmile bude její mládě připravené, vydají se spolu k díře v ledu. Skrze ni proklouznou do vody, kde budou společně lovit a skrývat se před nepřízní počasí. Na Antarktidě zamrzá voda rychle, a proto se tulení samci starají o to, aby jim díru nepokryl led. Znovu a znovu přejíždějí po okrajích zuby a zvětšují ji. Mají však i postranní úmysly. Doufají, že jakmile samice odstaví mláďata a budou opět svolné k páření, usměje se na ně štěstí. V průběhu zimy zamrzla mořská hladina a kontinent zdvojnásobil svou rozlohu. S návratem slunečního světla však Antarktida prochází zásadními změnami. Led, který ji dosud obklopoval, se začíná rozpadat a tát. Spousta zvířat, která na Antarktidě dosud žila, migruje pryč spolu s proměnlivou pokrývkou ledu. Zatímco jarní obleva rozlamuje obrovité ledové kry, zvířata se stěhují na jih, kde hledají pevný led pod nohama a bezpečné místo k páření. Tučňáci kroužkoví už nedočkavě pospíchají do své oblíbené destinace, kde se páří a vychovávají svá mláďata. Zatímco budou plavat a běhat mezi zimními lovišti a letními hnízdišti, urazí v průběhu celého roku přibližně 13 000 kilometrů. Tučňáci nemohou hnízdit na ledě, a proto musí samci zabrat poslední volná místa na skalách. Většina tučňáků kroužkových se každý rok vrací na to samé hnízdiště a k tomu samému partnerovi. Některá hnízdiště jsou obsazená každé antarktické léto po dobu už 2000 let. Než však může samotný akt páření vůbec začít, je třeba zapracovat na solidních základech vztahu. Z oblásků. Tučňáci si z oblásků stavějí hnízda. Je jich však málo, a proto si je kradou i mezi sebou. Každý pár si musí postavit hnízdo dostatečně vysoko, aby jim přitání ledovců nevzala vejce voda. Jakmile samice snese vejce, bude trvat dalších 35 dní, než se mláďata vylíhnou. Zatímco všichni ostatní ptáci doufají, že si stihnou postavit hnízdo a splodit mláďata, potomci tučňáků císařských jsou už na světě. Dospělé samice se právě vrátily z měsíčního pobytu na moři.
Matka i otec nyní podnikají několikadenní výpravy za potravou, kdy migrují až 80 kilometrů z hnízdící kolonie až k okraji ledu. Než mládě plně doroste, musí každý z rodičů podniknout tuto dlouhou cestu přibližně 6krát. Na souši jsou sice nemotorní, pod vodou se však mění ve znamenité plavce. Tučňáci jsou nelétaví ptáci, pod hladinou však zkušeně roztahují křídla a dokazují nám, že létání mají hluboce zakořeněné ve své DNA. Tučňáci císařští loví malé ryby, korýše a hlavonožce. Dokáží zadržet dech až na 18 minut a doplavou přes 550 metrů hluboko. Žádný jiný tučňák se tak hluboko potopit nedokáže. Tato skupinka tučňáků císařských si při cestě ze svých mořských lovišť našla zkratku díru v ledu, která jim ušetří dlouhou cestu od zmrzlého pobřeží. Díry v ledu jsou však na Antarktidě předmětem tvrdých bojů. Tuleň krabožravý spod ledu sledoval tučňáky až k jejich tajnému průchodu. Pro tučňáky však nepředstavuje žádnou hrozbu. Nanejvýš se s nimi nebude chtít dělit o svou bránu do podmořského světa. Pokud je tuleň nenechá projít, budou se muset opět vydat na dlouhou cestu po zamrzlém ledu. Zatímco se však neustále otepluje, antarktický led přestává hrát v životech zdejších obyvatel hlavní roli. Akce se nyní přesouvá na otevřené moře, kterému nyní vládnou jedni z největších zvířat na světě. Září. Na Antarktidu připlouvají keporkaci. Tato matka odplula z Antarktidy na konci loňského léta, aby v teplejších tropických vodách porodila mládě. Nyní se k jižnímu kontinentu vrací, tentokrát však už s mládětem v patách. Od chvíle, kdy před 7 měsíci odplula z Antarktidy, ještě nic nežrala a potřebuje nabrat síly. V následujících letních měsících bude muset skonzumovat obrovské množství krylu a ryb. V létě jsou naštěstí vody kolem Antarktidy bohaté na potravu. A právě to je důvod, proč tučňáci císařští a tuleni vedelovi rodí potomky dříve než ostatní, aby jejich mláďata včas dospěla a stihla z letního bohatství vytěžit co nejvíce. Všichni obyvatelé Antarktidy jsou odkázáni na dary oceánu. Zatímco je Antarktida holá pustina téměř bez života, ve vodách kolem ní je života více než dost. V létě, čili na vrcholu období hojnosti, se zde shromažďuje více živočichů než kdekoliv jinde na světě.
Zdejší mořské dno nebylo ještě téměř vůbec prozkoumáno. Je však pravděpodobné, že v druhovém bohatství a diverzitě šlape těsně na paty tropickým útesům. Potravu zde za sebou zanechávají dokonce i plovoucí ledovce. Jakmile se ledovec na jaře odlomí od pevniny, vítr ho unáší na moře. Ledovec brázdí mořské dno a drtí vše, co mu stojí v cestě. Na mořském dně po něm zůstává brázda rozdrcených mořských ježků, sasanek a hvězdic, které pro mrchožravce představují snadný zdroj potravy. I tučňáci uzdičkoví využívají bohatství, které za sebou nechává mohutný ledovec. Jarní bouře efektivně posunují odlomené ledovce na otevřené moře, současně však tučňákům zajišťují perné chvíle v rozbouřených vlnách. Bouřlivé moře však tučňáky uzdičkové vůbec netrápí. Mají strach z něčeho jiného. S příchodem jara totiž na Antarktidu připlouvají i nebezpeční predátoři, kteří se těší na další krvavé léto. Zatímco oceán kolem Antarktidy vzkvétá životem, začínají se zde nevyhnutelně shromažďovat velcí masožravci. Tuleň leopardí uloví vše, co mu skříží cestu. Pronásleduje tučňáky a doufá, že se mu je podaří překvapit u zmrzlého pobřeží. Tuleni krabožraví sem připlouvají pro kryl a jsou nejpočetnějším druhem tuleňů na světě. Antarktida je příliš velká, prázdná a neprobádaná, aby je vědci dokázali přesně spočítat. Odhadují však, že jich zde žije mezi 7 a 12 miliony a vytvářejí zde tak bohaté loviště pro zdejšího vrcholového predátora. Kosatku, neboli velrybu zabijáka. Kosatky jsou největšími zástupci čeledi delfínovitých a pyšní se i srovnatelnou inteligencí. Některé antarktické kosatky se specializují na lov zvířat na ledových krách. Společně vytvářejí silné vlny, kterými tuleně smetou do vody. Kosatky se nevzdávají. Je jen otázkou času, než tuleně uloví. Příležitostí k lovu je dostatek. Lovecká sezóna však teprve začíná. Za pár dní už slunce odmítne zajít za obzor a predátoři začnou lovit 24 hodin denně. Říjen. Blíží se léto a každým dnem svítí slunce o 20 minut déle.
až jednoho dne slunce nezajde vůbec. V některých oblastech Antarktidy nyní nezapadne téměř 4 měsíce. A pokud jde o hladové predátory, ti mají právě pravé poledne. Pod ledem začal pomalu narůstat osvěžující salátový bar plný lahodných řas. Nyní však bují jako o závod. Pro drobné korýše podobné krevetám zde vzniká rajská zahrada. Drobní korýši zde přežívali celou zimu. S návratem léta a nárůstem řas pod mořským ledem se však zvětšují a rozmnožují až do chvíle, kdy pouze svou hmotností představují nejhojnější druh na světě. Roj oceánského krylu zabírá plochu několika kilometrů čtverečních, sahá do hloubky 200 metrů a váží až 10 000 tun. Kryl je základním oceánským druhem. Živí se jím tuleni, tučňáci, ryby i kitovci. Téměř každé zvíře na Antarktidě je na něm svým způsobem závislé. Na každoroční hostinu připlulo na Antarktidu více než 30 000 keporkaků. Zdejší hejna krylu a ryb jsou dost možná jedinou potravou, kterou tito mohutní kitovci konzumují. S otevřenou tlamou se vrhají do hejn drobných korýšů a v průběhu léta zde skonzumují přibližně tunu potravy denně. Požírají i ledovky, které v hejnech pronásledují početný kryl. V některých oblastech tvoří ledovky až 90% veškeré populace ryb, shromažďují se do hustých hejn. Keporkaci spolupracují a snaží se je obehnat vzduchovými bublinami. Vyplouvají z hlubin, vypouštějí z dýchacích otvorů bubliny, ve spirále plavou z hůru k hladině a vytvářejí vzduchovou síť, které se ledovky chtějí vyhnout. Ryby netuší, že keporkaci kolem nich utahují smrtonosnou smyčku a nutí je, aby se zhlukovali čím dál více k sobě. Pak se náhle rozevřou jedny z největších čelistí na světě a zhltnou celé hejno vyděšených ledovek. Vydatná hostina pro obry a přitom stačilo jen pár vzduchových bublin. Hejna ledovek lákají i kosatky. Kosatky nedokáží efektivně lovit jednotlivé ryby a proto si vyvinuli vlastní jedinečnou metodu. Vrhají se na hejna a nahánějí ryby k sobě. Pak se k ním otočí zády a mrsknou do hejna ocasem. V tu chvíli dosahuje jejich ocas rychlosti až 45 metrů za sekundu. S každým mrsknutím si kosatka ukořistí i přes 10 omráčených nebo zmatených ryb. Období náhlého nadbytku potravy v oceánu se kryje s důležitým milníkem v životě tučňáků císařských a jejich mláďat. Tohle mládě je závislé na svých rodičích už od konce zimy. Léto je však už v plném proudu a mládě se musí osamostatnit. Rodiče jej musí přestat krmit, aby si sami nazbírali dostatek sil a přežili každoroční období schazování peří.
Mláďata se musí postavit na vlastní nohy. Černé cípy křídel jsou jasným znamením, že pod prachovým peřím jim už narostlo husté peří, které potřebují k potápění, a že se už mohou sama vydat na lov potravy. Ale ne všechna mláďata mají dostatek odvahy k prvnímu skoku. Pohyblivý let však mnohdy učiní rozhodnutí za ně. Během prvního plavání se mladým tučňákům začíná vymývat prachové peří a na břeh už šplhají kompletně opeření ptáci. Mladí ptáci se poprvé vrhají do ledových vln a zahajují dlouhou životní pouť. Po dobu 3 nebo 4 let budou lovit v hlubinách oceánu daleko na severu Antarktidy. Po své 4leté odyseji se vrátí k těm samým břehům a přímo do svého rodiště, aby se zde pářili. Zatímco většina tučňáků císařských je už od svých rodičovských povinností osvobozena, zbytek antarktických tučňáků s výchovou potomků teprve začíná. Chrání a pečují o své mladé přímo na vrcholku léta. Mláďata potřebují neustálý dohled a proto se rodiče v lovu potravy střídají. Opodál číhají dravé chaluhy a dovolují si na nechráněné tučňáky. 4 týdny po vylíhnutí jsou však už mláďata dostatečně velká, aby je rodiče nechali v ptačí školce s ostatními a vyrazili na lov oba dva. Mláďata tučňáků kroužkových spořádají až 300 gramů potravy denně. Jejich rodiče musí podnikat dlouhé lovecké výpravy, při níž mnohdy urazí až 240 kilometrů na jednou. Při každé výpravě jim hrozí velké nebezpečí. Hranice mezi ledem a oceánem představuje kritickou zónu. Právě zde číhají pod ledem predátoři a čekají na svou kořist. Tučňáci kroužkoví to moc dobře vědí a nervózně přešlapují na ledu. Když se stádo kosatek vydá na lov a ohrožuje skupinu tučňáků, je ze všeho nejlepší odcupitat o ledovou kru dál. Léto pomalu končí a na Antarktidu se vrací temnota. Až do konce dubna se nyní budou dny zkracovat a noci prodlužovat. A jednoho dne pak přijde okamžik, kdy u slunce nevyjde vůbec. Leden. Obyvatelé Antarktidy nejsou v bezpečí před predátory dokonce ani na pevnině. Kolonie tučňáků a jejich baculatá mláďata lákají chaluhy. Chaluhy jsou velcí mořští ptáci s rozpětím křídel až 140 cm. Jsou to oportunní lovci a sežerou všechno, co kde najdou. V zimě žijí daleko na severu, kde loví ryby. Během období, kdy tučňáci vychovávají své mladé, si však některé chaluhy troufají i na ostatní ptáky.
Mláďata tučňáků jsou jejich oblíbená kořist. Představují vydatnou hostinu a při jejich lovu jim hrozí jen minimální nebezpečí. Některé chaluhy se v létě živí převážně vejci a malými tučňáky. Zatímco letní slunce pomalu zapadá a podzimní dny se postupně ochlazují, tuleni bedelovi tráví stále více času v oceánu. Z antarktické plošiny začíná foukat silný katabatický vítr. Vzniká v srdci antarktického ledovce a je hlavním hnacím mechanismem veškerého polárního počasí. Fouká z tisícimetrových výšek, nabírá rychlost, ochlazuje se a zahaluje celý kontinent do mrazivého oparu. Je nejvyšší čas, aby tuleni vedelovi uprchli před bouří. Nemusí však daleko. Proklouzávají dírami v ledu a dočasně se před ledovým vichrem schovávají v podmořském světě. Během podzimu odpočívají v průměru 4 hodiny denně nahoře na ledu. S příchodem zimy se však na led vracejí stále méně častěji a pod vodou tráví dvakrát více času než na podzim. Pod vodou je totiž nejteplejší místo z celé Antarktidy. Zatímco dospělí tučňáci císařští a tuleni vedelovi zůstávají poblíž antarktického pobřeží celou zimu, ostatní velká zvířata musí pro své vlastní dobro Antarktidu opustit. Na podzim začíná plovoucí mořský led kolem Antarktidy nabývat a narůstá v průměru o 50 000 km čtverečních denně. Tučňáci kroužkoví, kteří si loví potravu z ledového břehu, se připravují na dlouhou migrační pouť a drží krok s narůstajícím ledem. Během několika týdnů urazí někteří z nich po souši i ve vodě až 8 000 km, aby dorazili až ke svým zimním lovištím poblíž ledového okraje a otevřeného oceánu. Na plovoucích krách, ze kterých si budou lovit potravu, nyní stráví zbytek zimy. Letní slunečné dny jsou už v nedohlednu. Nelítostné období, které se už neúprosně blíží, nepřežije nikdo, kromě dvou osobitých antarktických druhů. Duben. Na pevninském antarktickém pobřeží zůstává pouze jediný druh tučňáků, kterého nyní čeká ta nejtěžší zkouška síly a vytrvalosti. Zatímco všichni ostatní ptáci zamířili na sever směrem k oceánu, tučňáci císařští se vydávají do vnitrozemí a putují vstříc těm nejchladnějším a nejextrémnějším podmínkám na světě. Čeká je až 200-kilometrová výprava, která jim zabere několik dní. Plovoucí led, po kterém putují, je proměnlivé prostředí. Trasa, kterou musí urazit, se může rok od roku měnit. Konečný cíl však zůstává stejný. Vracejí se na místo, kde se vylíhli.
Na led tak pevný, že se nepohne z místa ani nerozlomí. Každý tučňák císařský, který se chce pářit a mít mláďata, musí tuto cestu podniknout. Zima se rychle blíží a tučňáci tak mají nejvyšší čas, aby zahájili své propracované námluvy. Vydávají zvuky, pohupují hlavami a vzájemně se napodobují. Začíná milostná předehra. Jakmile zvednou zobák do vzduchu a zaujmou noblesní pozici, zdá se, že mají vyhráno. Jako vítězné sochy zůstávají tučňáci nehybně stát a doufají v úspěšné námluvy. Tuleni Vedelovi jsou nyní jediní savci, kteří zůstávají poblíž antarktického pobřeží. I oni však prozřetelně uprchli před nelítostnými podmínkami na ledu. Teplota vody na Antarktidě nikdy neklesá pod 2 stupně Celsia pod nulou, zatímco teplota nad ledem může být až o 50 stupňů nižší. Tuleni Vedelovi tak v podmořském světě nacházejí bezpečné útočiště před nelítostným počasím. S plnými plícemi vzduchu jemně narážejí do plovoucího ledu jako podmořská vzducholoď. Mezi nádechy vydrží až hodinu pod vodou, kdy odpočívají a loví si potravu. Zatímco slunce naposledy zapadá a od této chvíle nevejde několik následujících měsíců, samice tučňáků císařských snesly každá jedno vejce a přenechali je otcům, aby o ně během temné noci pečovali. Samci zůstávají na místě. A samice se vracejí do oceánu, aby si během zimních měsíců lovili potravu. Po odchodu samic musí samci vyvinout ohromné úsilí, aby zachovali své geny. Během temné antarktické zimy se všichni samci, z nichž každý zahřívá své vejce na chodidlech, choulí k sobě a dělí se o tělesné teplo, aby se ubránili třeskuté zimě a mrazivému vichru. Zatímco teplota vzduchu klesá až ke 45 stupňům Celsia pod nulou a rychlost větru dosahuje až 100 km v hodině, uvnitř hloučku tučňáků teplota vystoupá až na 20 stupňů nad nulou. Za silných větrů jsou tučňáci neustále v pohybu, pomalu se střídají, vzájemně si vyměňují pozice a jeden po druhém si mění místa na okraji zhluku, kde odolávají těm nejsilnějším polárním vichrům. Tučňáci zde balancují na pokraji přežití a snaží se přežít v oblasti, která už nepatří do obyvatelné části planety Země. Srpen. Během dlouhé antarktické noci chrání samci tučňáků císařských svá vejce. Ačkoliv zima ještě neskončila, první sluneční paprsky už nesměle vykukují nad obzor a znovu přinášejí světlo do zdejší zamrzlé země. Samci s vejci očekávají příchod lepších časů. Trvá až 75 dní, než se vejce vylíhne. Ve chvíli, kdy se mládě klube ze skořápky, otec je už 4 měsíce ohladu a přišel o polovinu své hmotnosti.
Čerstvě vylíhlá mláďata mají hlad, bez potravy nepřežijí. Přestože už samci nemají žádné zásoby, vytvářejí sekret podobný mateřskému mléku, aby mláďata udrželi při životě. Pomoc je však už na cestě. Samice se vracejí a po dlouhé zimě, kdy si lovili potravu, jsou plné sil. Samci radostně volají. V hejnu až 70 tisíc ptáků si každá samice najde otce svého mláděte. Samci přežili nejtěžší zkoušku svého života, aby přivedli na svět svého potomka. A samice urazili 200 kilometrů od pobřeží, aby se vůbec poprvé setkali se svým mládětem. Aby si ho poprvé pochovali. Nad Antarktidou znovu vychází slunce a život znovu začíná. Ve světě, kde musí zvířata překonat nejen dlouhé měsíce mrazivé zimy, ale i jasné dny, během kterých se slunce nikdy neschová za obzor. Život na Antarktidě jde úspěšně dál a na nejodlehlejším místě planety překonává ty nejkrutější extrémy. Všichni zdejší obyvatelé jsou zázraky přírody, zocelení, nepřízní osudu. Přežívají na nestárnoucím a odlehlém kontinentu. Kontinentu, který nemá konkurenci.